Čau, tady Lorenzo ze Skutshop.cz. Vítejte u nového produktčeku. Dneska se podíváme na nové gripy od Etiku. Jsou to konkrétně Slim Grips. Jsou užší než ty předchozí a mají na délku 165 mm, včetně koncovek. A to je právě ono. Podívejte se, a ty koncovky jsou zakomponované v těch gripech. A držejí tam úplně naprosto skvělé. A gripy jsou krásně měkký, a pohodlný. Za nás úplná parádička. Těším se, až si je nasadím. Tak jo, tohle by bylo o těchto Etik gripech a asi všechno. Mějte se krásně. Čus.